Dobrý den! Tak děti, tento významný spisovatel, pořádně se podívejte. Franz Kafka se vám řekl, ne, já se tady nebudu rozčilovat. Já vám říkám, to si pamatujte, vy mě do vás se nedostanete teda ani náhodou. Teď já tu do vlády, já nechci do vlády, ne. Tak děti, Petr Bezruč, moravský bard, napsal slavnou sbírku básní. Ví někdo z vás, jak se tato sbírka jmenuje? Nikdo, co? To jsem si mohl myslet, vy inteligenti. Studenčni, co? Petr Obruč napsal Slizké plísně. A to nový se koupil. Ne, to není nové, to je vypravé v Pervolu. Prosím. Páče, můžu si koupit pití, prosím vás. Cože, prosím tě? No ne, no co si myslíš? To není pravda, to není pravda, tomu nemůžu věřit. Ano? Můžete aspoň na záchod, prosím. Jo, dobře, můžeš, jdi. Jo. Kam jdeš? Pro pití, teda na záchod. No prosím tě, kde jsi to vzal? Vy jste nevěřil, co se na záchodě nenajde. No, to jsem teda já. Co to čtete za sprosťárnu? Ale prosím tě, co si o mě myslíš? Čistému vše čisté. To je kniha o čisté lásce, o čisté vášni. No jo, ale teďka čtu slepou vášeň, víš, protože mám šedý zákal a tak. Tak ale to byste měl číst spíš šedou, ne? No. Šedý zář. No to je dobrý. No to si musím jít do knihovny hned. Napsal známé drama děti. Tak jaké je to drama? Kdo to víte? Pomáčková, v tabuli, pojď sem. Tak Pomáčková, řekni nám, jak se to drama Aloise Jiráska jmenuje, je to známé? No, jak bych to řekla. No, řekni.
Neboj se. No, Lampa. Ježišmarja, lampa. Lampa, Jirásek a lampa, to je ostuda. Ne, začíná to na L, to je pravda. Tak, jaké to bude? L, Lu. Lustr. No to není pravda. To není pravda. Co já to tady učím? Znovu, prosím tě, zkus přemýšlet, ty seš Pomáčková, ty seš inteligentní člověk. Ještě jedenkrát. Jež lucerna. No výborně, víc to říkám, že to víš. Výborně. Jedna. Může se posadit.